Vítám vás u dalšího videa z Paladins, no a tentokrát teda budu hrát za Fernanda, protože to jsem nějakou dobu nenatáčel a navíc mám quest na frontliny, no takže to asi tak bude. Mám tady jednoho člověka v party a mám na Fernanda víceméně skin, nějaký ten exkluzivní čestkovej, ale je to nějaká to uncommon nebo něco takovýho. Není to nic extra zvláštního, akorát nejde koupit. Vypadl z truhly vlastně tělo a zbraň. Hlavu mám teda zatím defaultní a je to vlastně, že je do šeda místo bílý. No a uvidíme, jak mi to za něj půjde, já, protože já jakože nejsem zrovna. Fernando je asi, no není úplně nejméně oblíbený tank. No tank jo, Barik je asi na to ještě už, ale to nepočítám jako tanka a Rukus to taky není tank. No, Rukus možná je, ale takový, já nevím. No, uvidíme zkrátka, jak to půjde. Máme dva flanky, damagera, healer a tanka, oni mají tři damagery, třináctkovýho barika, no a Lexe, no to bude zajímavý tohleto. Jestliže se vůbec načte náš Maldamba. Jinak bych teda asi chtěl ještě dneska natočit možná nějakýho flanka. A pravděpodobně, koho už jsem díl netočil, tak je Eevee, ale no já popravdě nevím, jestli to mám dělat, poněvadž působím tak zlo sobě, svýmu týmu. A pravděpodobně i vám, protože na to, jak já hraju Eevee, se asi pravděpodobně koukat nechcete. Aegis, Shieldsman a je to. A myslím, že jsem na něj asi koukám, dostal skin, teda no, skin jsem na něj dostal určitě, ale myslím, že jsem dostal voice pack. No jinak tohle. Má prostě nejlepší tuhle tu emotu. A proč bych si neměl brát Fernanda, sakra? Nevím, co tady mám extra dělat. Ale akurát tady spálil turetu, ale to nemá žádný range, ta zbraň, nevím, jestli to zase nerfli. Ale myslím si, že takhle to úplně nebylo. Tohle nevypadá dobře. Kdo mě kurva slovuje? Kolik, jak dlouho to trvá, abych už zabil jeden podělaný turet. No na to má ty karty, že jo? To vypadá, že má... Že má prostě to, že jo, healu, že healuje tu turetu. A ona zároveň healuje jeho. On jako kdyby ten tým tady byl, tak by možná ten štít i nějak jakože účinkoval, ale když tým je k hovnu, tím nemyslím nic ve zlým, ale prostě jako co máme asi dělat. Pěkně. Co máme asi dělat v případě, že kde je? Jo, ona je za mnou, kesí. Já můžu utíkat se štítem? To no, nic. Nice.
Nechtěl bys třeba jako, že tady někde být za tím štítem? Tak to ne. Nechoď tam. Co tam dělá zase motýl vzadu? A fakt to nemá žádný range, myslím si, že to nerfli. Co tady zkoušíš zase? Zabít něco? Hm? Mám takový dojem, že tohle jsme asi prohráli. No. Já s tím jakož nějak strange nedělám, bohužel. Protože já tam můžu stát sice jak dement, ale... Kone to víceméně k ničemu. Když můj tým si stejně lítá někde nahoře, kde na ně můžou střílet, to je jen tak, abych chránil sám sebe, očividně. Wow, dokonce i někoho sundali. Že oni mají takový brutální damage, já jako nevím, co s tím mám dělat. No, teď jsem tam měl stát teda, ale... Ale prostě to nejde, no. Myslím, že ty jsi hrál zrovna dobře, ale... Nevím, tady motýla jsem vůbec neviděl, ten tam lítal někde vzadu. Maldama, já nevím, mně přijde, že to je strašně špatná postava, jo? Samozřejmě, když to někdo umí a dává ty stuny, tak je to broken, ale myslím si, že... Takhle, není to špatná postava, ale je hodně těžká na to, aby někdo zahrál správně. Prostě to je takovej had, který... Nevím. Není to úplně jednoduchý. Za něj hrá. Výborný. To mám rád tohle. No ano. Mohl jsem dát nesmrtelku, ale jak jsem měl vědět, že on na mě tady bude kástit ultinu. Nejsem předpovídač budoucnosti. No, já jsem zase vlastně nebyl na bodě, no. Pěkný, pěkný. Teď jsme tady něco i udělali, ale myslím si, že stejně asi jsme prohráli. A nevím, spíš by měli tady tý legendárce dát. Ne, že vydrží neomezeně. Ale... Že prostě... Nemá cooldown. Nebo jako jo, asi cooldown by mít měla, ale když třeba, když ten štít zruším... Takže ho pak můžu aktivovat znova. Třeba jenom s určitým healthem, ale tak jsem ho prostě měl, nebo že by se nějak healoval. Ono je to tak, má to takhle v Overwatch ten, jo. Nebudu říkat, že ne, ale... Co tohle? To by to docela hodně vysoko. Má to Reinhardt, ale... Nevím, proč by to nemohli udělat takhle i tady. Stejně už to skopírovaný, takže proč ne? Turec, zničit! Ne, vole. No, zatím ne, no, ale za chvilku, jo. No, on se vyneš teď naše štít.
To úplně kognu, nějaká ultimátka od Meldamby. Archanti, oni chodí ze zady. A nevím, já to tady jako už vyklepat sám, nebo já fakt už... Očividně, co si člověk nezařídí sám, to nemá. Doslova. Konečně. Kill to heal se bude hodit. Ale jinak jsem zvědavý, jak to dopadne, no. Ach jo. Já věděl, že to nebude dobrý, když vemu Fernanda, no a to ještě se nevzal Jivý, to by dopadlo ještě tisíckrát hůř, ale já ještě možná dneska vemu, takže... Ne, možná vemu Lexe, toho jsem taky myslím, že natáčel v tom, nebo ne, já jsem natáčel potom možná i znova. Teďka popravdě nevím. A můžu vzít když tak series, tu jsem taky natáčel jenom v tom videu, kde vlastně vyšla, takže bych ji mohl natočit ještě takhle normálně na nějaký ten play. No uvidíme, no. Já mu chci zničit tuhle tu sračku. U něho to je takový bullshit. Tu ale jak rychle to zničili. To bylo fous. Pěkný, pěkný, pěkný. No, že bysme to ještě otočili, to bych si chtěl divit. Ty zase jsou vzadu za náma někde? To vypadá. Nechoď před ten štít. Nice. Sorry, že jsem ti tam nechal umřít. Tohle je nebezpečný, no. Pěkný sice, ale... Doufám, že tam vyklepou za náma. Pěkně, Maldamba se konečně probral. Mohu chci zničit ty zasraní turety, vole, protože jinak se z toho nevyhrabem. Bože, on si je staví furt znova! Máme na to ještě necelou minutku, no to nevím, jestli dáme. Já tady teďka nic neudělám, kromě toho, že asi umřu. Takže tady nemá cenu bejt. Dobrý. Jedna čupka vyrazená. Nice. Dobrý, Turety jsou mrtví, ale já tak... Kurník, šopa. Co tady dlaj? Nic tady nedlaj. Ne, že já bych osobně byl nějaký dobrý flank hráč, ale ta Mif by tam mohla normálně naběhnout a rozsekat je ze zadu, ale... Osobně taky nevím, jestli bych to udělal, no. Rychle k tomu vehiklu zatracený.
Výborný. Co třeba něco dělat? To on vlastně nemůžem prohrát na to, že to nedopušujeme. No, no. Uvidíme, no. Ještě jako máme šanci, ale jinak nevím. Osm smrtí to není moc dobrý, ale... Jako co mám dělat? On nemá legendárku? Tak jde. To je nějaký... Trošku bukne. Ne, tohle není dobrá strategie. Nikdy tam nesmím naběhnout první se štítem. Poněvadž to je takový, že... Já toho tady moc nenadlám teďka. Musím jenom doufat, že mě nebudou trefovat. A Maldamba mě vyhýluje. To je docela nice, ale... Jestli to k něčemu bude... Nice. Hlavně si musím vyhýbat Kinese, dokud nemám štít. Ale i potom by to bylo fajn. Ale já chodím pomalej, jste na hovně. Já hodně dám. Nice. Někdo ničí ty turety, nevím kdo to dlá, ale je to dobrý. Dobře. To je fajn docela furt. To mě poser. Popravdě nemám šajna, jak se tohle to podařilo. Tak nic, no. No, i když možná grupa úplně ne, já nevím. A já z něj jakože nevím, co chci. Chci, aby tam Mif naběhla, ale zároveň chci, aby jsme se tady grupa... No, je docela těžké. Tak nic. Zapít. Že? Jsi fakt ještě nezabili? No. Nic. Táhni. Já ti dám lucky shot, vole. Tak pojď. Tak ty pojď. No zdar. Prostě s tím nesmím tady srát. A si tady jdu hodit štíta, jestli to k něčemu bude. Já ti dám, vole. Ty asi neescapeneš low. Tak tomu nevěřím. Vážně tomu nevěřím. O, blahopřeju. Jenom doufám, že tohle video se nepodělalo. No, levej jako prase, ale furt si myslím, že lepší než já. Já jsem ještě levější. No, oh, most objective time, děkuji. Ten heal byl dobrý, no, to Maldam by to musím uznat. Nakonec se probral. Most shielding, most objective time. Počkat, to je 323 tisíc, to je takovej healing. Lol. Teda shielding. To je jak mocné. Wow. Tak se koukneme teda, co vypadne s četkem. Mohla by vypadnout ta helma na toho Fernanda. Prej ne. A vadí, no, nějaký esence a nějaká karta. Dobře, no. Tak myslím, že dám ještě další hru a uvidíme, jak dál.
Tak a druhou hru teda budu hrát za Eevee a to bude průser. Myslím, že to asi jen tak nebude nějak extra dobrý. Mám dva lidi party a natočil bych asi jenom dvě hry, poněvadž stejně si myslím, že ty 3/4 hodinovky už některý z vás nemůžou bavit a navíc teďka už asi to bude poslední hra moje dneska, takže... Takže tak no, budu hrát asi jenom, budou v tomhletom videu jenom to za Fernanda a tady to. Bude to kratší pro jednou. Já myslím, že se z toho asi nezblázníte. Heal, to je jasný. Ani nevím, kde jsem vzal ten voice pack. A navíc mi padla ta itány mačka teda. Nějaký truhly. Nic moc, ale. Oši? To vyhrajem. Já vám věřím. Tak jo, no. To bude zajímavý tohleto. Doufám, že do toho nebude mluvit moc, nebo si ho mutnu. Tak sorry. Se stává. Jo. Jde na mute. To jsem asi posral. Nevadí. Enemy killing spree. Dobrý, teďka už se jdu snažit. Tak ne. Skočit přímo do stunu nebyl zrovna dobrý nápad. Co to sakra bylo za zvuk? No, a damage má dobrý, no. Tak to bylo asi dobrý snipe to. Ragdoll fyzika. Taky, no, ale dobrý. A jeden solo kill, to je zvláštní. Ale už jsem ještě pochopil, jak se za ní hraje. Musím se dostat nějakým způsobem za ně. A ono to koště nemá zase tak velkou výdrž, jakou jsem myslel, že by mělo mít. Takže se trošičku vyhýlovat. Já mám vlastně ice block, na tom jsem úplně zapomněl. Nice. Nebyl dobrý nápad stát u mě. Ano, možná byl. Já měl jeden náboj, že jo? Nebyl. To bych si měl asi hlídat. Tak to hraju zatím špatně, no. To jakože docela dost. A tak jako za Fernanda jsme to taky nějak otočili s týmem, tak uvidíme, třeba se povede teďka. Dobře. Když pojď hrá, sakra. Hey,
Ten damage je strašný. No, ten je jich taky. Pěkný zabilný bombkinka, ani není na tomhle tom listu. Jako killer je tam Sky, která mi snad ani nedala damage, to je snad od minule, ne? Nějak nereflečnulo. To není moc dobrý. Mám furt ultinu, tak uvidíme, jak to dopadne. To jsou strašný výmazy. Les. Je to strašný papír, no, nevím, co jako mám dělat. Tak uvidíme. Ultina úplně k ničemu. Tak já nevím, jak to. Tohle bude ještě zajímavý. Tohle jde, ale jinak... Nice. Ani si nemusela dávat stealth, že mě zabila normálně. Tak, aspoň jsme se sundali navzájem, jakože. To se furt docela počítá. Ale jinak docela mizérie, no. Já to prostě hrát neumím, tuhle postavu. Ta asi po mně šla, co? No. Nebyla jediná taky ještě ke všemu. Tak jo, no, uvidíme, jak to půjde teďka. Už jsem se trošku rozehrál. To znělo jak shut up spíš než jak setup. Ježkovi zraky.
5. Tak to mi se tupé. Jak tohle bylo 5 bomb, jo? Nechápu. Fakt ne. No, 2 jako že nesundám. Tak jo. Ne vždycky se hra povede. Blahopřeju. Tak jo, no. Flankily asi ne, no. 4, ale furt je to nejvíc z našeho týmu. Každopádně teda děkuju za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář, no a uvidíme se příště.